Takže ještě jednou krásný den, milé dámy, milí pánové. Srdečně zdravím Doříčám všechny taky. A měli bychom si dneska něco říct o významu preventivních prohlídek v seniorském věku. Veme to trošku z kraje. Vidíte, že praktické lékařství jde ruku v ruce s dějinami lékařství. A tady vidíte kousek ty sumerské liněné tabulky, která popisuje vymývání rán a přikládání obkladu s léčivými plackami už 1695 před naším letopočtem. Tady je ta oblast sumerská, že jo? Eufrat a Tigris. No a v roce 400 před naším letopočtem žil největší z lékařů starého Řecka na ostrově Kos, Hippokrates, Jemu mu připisováno autorství lékařské přísahy, ale mnoho indicí nasvědčuje tomu, že text se stavil někdo jiný, ale to už je druhá věc. Na začátku našeho věku, v roce 14 až 37, žil Cornelius Celsus a ten napsal dílo De Medicina. A podává podrobnou představu o teoretických znalostech a praktických dovednostech římských lékařů. Asi o Avicenovi není třeba moc mluvit, to dobře znáte. Ten působil na rozhraní tisíciletí prvního a je autorem kanon medicína, označovaný jako Bible medicíny. Ta vyvolala zásadní změnu v dosávadním pojetí lékařství. Popsal například tuberkulózu jako na každého onemocnění, jeho šíření vodou a půdou a na svých cestách léčil různé nemoci a pacienty a i v této době vlastně pracoval ve stylu podobnému ambulantnímu praktickému lékařství i s návštěvní službou. Ve středověku část lékařů působících i na území zdejší České republiky studovala v zahraničí, asi víte, že nejvíc nejspíš v severní Itálii, v Německu, na německých univerzitách, ale i ve Francii, a pak přinášeli své znalosti k nám. A v terénu hlavně pracovali ne lékaři, jako ranhoji různý lidoví léčitelé, a k lékaři chodili chudí lidé až na poslední chvíli, kdy onemocnění dospělo do stádia téměř až nevyléčitelného. Proto ani při tehdejších znalostech nešlo tohoto člověka zachránit. A v tomto období zasáhla Evropu morová epidemie, jak víte, kdy zemřelo téměř 40% obyvatelstva. No a v našich zemích se více mohla prosazovat praktická medicína organizovaně až druhé polovině 19. století, kde díky císařským zákonům vzniká pevná struktura zdravotního systému. A jiný přístup k lidskému zdraví, kdy se konečně i do zákona dostalo, že zdraví je třeba dávat přednost a má významnou hodnotu pro společnost. Osvícená šlechta se připojila také ke zdravému životnímu stylu, tím, že měli své osobní lékaře, rodinné lékaře, snažili se žít zdravě, životní styl zdravý. Chudí lidé byli odkázáni na veřejné zdravotnické služby a dokonce v českých městech, jako je Praha a Plzeň, se nové trendy prosazovaly rychleji než v samotné Vídni. Předběhli jsme to. No a na základě Zemského zdravotního zákona z roku 1870 začli vznikat první vedoucí lékaři v českých městech, takzvaní městští fyzici. No a organizovali veřejné služby zdravotní po lékařské a hygienické, měli velkou pravomoc, mluvili do výstavby měst, jak má vypadat kanalizace, nové byty, vodovodní sítě, což vedlo k výraznému snížení výskytu smrtelných nemocí infekční, jako byl třeba tyfus. Vykonávali i dohled nad výrobou a prodejem potravin. Vznikali první školní lékaři, kteří už tehdy očkovali děti proti neštovicím. A praktičtí lékaři pomáhali hlavně při ošetřování chudinských pacientů, ale určitě pečovali i o všechny občany, tedy i o movitější měšťany. Například v samotné Plzni v roce 1899 bylo celkem asi 47 lékařů, z toho státních nemocničních 8 teda prakticky bylo kolem necelých 40 a protože město Plzeň mělo v době asi této 66 tisíc obyvatel, tak připadalo na jednoho praktického lékaře nějakých asi necelých 17 lidí. Říkám to proto, že v současnosti v průměru v republice připadá na jednoho praktického lékaře, kterých je přes 5 tisíc v celé republice, taky kolem 16 asi obyvatel. Jo? 1530. Takže je to přibližně stejný počet jako před ty lety, ale úplně za jiných podmínek, že jo? úplně v moderní době a za jiného počtu obyvatel. Tak, co to je praktické lékařství? Patří do takzvané první linie v kontaktu s pacientem a bylo vyčleněno jako samostatný obor z původního interního lékařství, neboť má svá specifika, především ohledně spektra diagnostiko léčebních chorob a kontaktu s pacienty. Do první linie taky u nás spadá co ještě. Například praktická ginekologie, to jsou ty ginekologické ambulance, praktické dětské lékařství, jo? například zubaři, praktičtí zubaři, že jo, těch různých poliklinikách, a ambulancích. A ještě by se do toho dala zařadit do ty primární péče, například domácí péče, která je ošetřovatelská, vedená zkušenými zdravotními sestrami a pomáhají různě na návštěvách v domácnostech a takto. Nebo v těch ústav, jako domovech seniorů a tak podobně. Takže to je ta primární péče. Tento obor je ambulantní a pacient tedy k praktickému lékaři chodí většinou s problémy, které lze řešit bez nutnosti hospitalizace. A pokud je nutná ta hospitalizace, rozhoduje se oni právě teda většinou praktický lékař. Víte, že to může být i jinak, že třeba nějakou cestou záchranky, pohotovosti, anebo že ten pacient jde přímo třeba jinému specialistovi, tak se to dá řešit jinou cestou. Ale většinou je to teda ten praktický lékař. Praktický lékař je v podstatě specialistou na polymorbiditu. Musí obsáhnout tu medicínu ze všech možných oborů, prostě měl by v ty své ordinace, pokud je zkušený tyto problémy spontánně nějak rozeznat a poznat a nějak zaléčit. A pokud nemá tu sílu na to, tak požádat o nějaké superkonzilium anebo potom třeba hospitalizaci. Praktického lékaře navštěvujeme víceméně kvůli veškerým zdravotním potížím, které máme, ale většinou praktici jsou schopní problémy pacientů vyléčit sami. Pokud tomu teda už nejde, jak jsem říkal, tak konzultujeme svoje kolegy, specialisty nebo nemocnice. Často to bývá teda praktický lékař, který jako první diagnostikuje a upozorní na závažnější problém vašeho zdravotního stavu. A to je právě třeba i úkolem těch preventivních prohlídek, protože i když vám nic není, tak můžeme zaznamenat první symptomy nějakého onemocnění, aniž by ještě jste to pocitovali. Takže v tom je ta prevence velice důležitá. Vyšetření u praktického lékaře závisí i na vybavenosti ordinace. Mezi ty základní všemi prováděná vyšetření patří odběry krve, vyšetření moči, měření tlaku při infekční nemocech, výtěry podle lokalizace zánětu. Ze speciálních vyšetření může praktický lékař udělat běžně EKG nebo mají přístroj na 24-hodinové monitorování krevního tlaku, aby jsme zjistili, jestli ta arteriální hypertenze je závažná nebo není, nebo jak funguje léčba, které se účastní ten pacient. To je takzvaný holter, jo, jestli on to říká. Potom má prakticky lékař přístroj ABI, takzvaný na vyšetření ischemické choroby dolních končetin. Přístroje potom rychlé laboratorní diagnostiky, například CRP na záněty, jak asi víte, nebo. INR, to je zjišťování správné srážlivosti krve, když se léčí nějaká tromboza nebo poplicní embolizaci. No a i od příštího roku má možnost dělat třeba například D-dimery, to je, aby odlišili, jestli má ten dotyčný pacient zánět, žil nebo nemá. Když si ho rychle udělá, ten výsledek je většinou do 3-5 minut v té ordinaci, takže mu to pomůže v tom rozhodování, co dál s tím pacientem. Nebo troponin, jak píšu tady dole, to je zase marker na známku, kdyby náhodou byl třeba infarkt myokardu, anebo BMP marker, a to je zase, může ten pacient mít skryté selhávání třeba srdíčka, jo? a to se pozná třeba tady tím markerem, ale to až od příštího roku. Tady jsou různé přístroje, třeba například Tohle je ten přístroj jako EKG, že jo? Tady víte, že se dávají elektrody na končetiny, pak je nějaká laboratoř, která umí ty věci, co jsem říkal. Máme tady ten tlakový holter, kde se nosí 24-hodin manžeta, jako když se měří tlak, a ten přístroj je někde v taštičce, v taštičce, za páskem. No a po uplynutí 24 hodin se ten přístroj napojí na počítač a vyhodnotí a přesně víme, jak jste na tom ohledně třeba tlaku. Tady ten přístroj vlevo dole, to je přístroj na měření ty ischemické choroby srdeční dolních končetin. A to proto to změří, protože my vy dostanete zase na ruce, na paže, manžety, dostanete manžety podobné na kotníky nohou a ten přístroj umí krásně porovnat ty tlaky mezi končetinama horníma a dolníma a vypočte, jestli je tam nějaká chyba pro krvení jo? v těch dolních nohách. Takže třeba když má někdo křeče v dolních končetinách a ujde třeba 50-100 metrů a už musí zastavit, tak tenhle přístroj nám dokáže docela přesně, jestli tam, tam je nějaká chyba nebo ne. Zvláštní kapitolou je očkování. Jak jistě víte, očkování může být pravidelné, jako je například tetanus nebo mimořádné, když jsou nějaké epidemie, jako jsou spalničky třeba, očkování na vlastní žádost, které mají na starosti většinou teda praktičtí lékaři, kromě teda nějakého základního očkování u novorozenců, u pediatrů a takhle, a nebo pokud třeba je nějaké speciální očkování z důvodu cestování do tropických zemí, tak to se dělá třeba v těch očkovacích centrech. Takže u praktických lékařů můžete mít očkování a získat třeba očkování na chřipku. Teď se začíná očkovat. Taková perlička, i v televizi už se říká několik týdnů, aby se chodilo očkovat a všechno. No ale nejsou očkovací látky, jo. To je legrace. V podstatě nejsou schopni zajistit, aby se dostali včas do ordinací praktických lékařů. My jsme například k nám dostali první várku, co jsme měli už dávno objednanou, jo, už někdy z jara. Teď minulý týden a to je jenom část, ty objednané várky, druhou várku dostaneme v polovině listopadu, jo. Prostě je to taková zajímavá situace. Všude se říká, choďte, choďte, ale je těch vakcín teda moc není. Tak snad se to zvládne, protože úplně v klidu můžeme očkovat až někdy do toho prosince a většinou taková ta epidemie, taková ta velká jakoby nával přijde až někdy třeba koncem ledna v tom únoru, takže se to všechno by mělo stihnout. Dál očkování děláme třeba proti pneumokokovi, to si řekneme o něco o ně, meningokokovi, žloutenky, Ačko, Bčko, na klišťovém encefalitidu, i na černý kašel, na spalničky, tetanus a tak dále, co mě napadlo. Na 65 let víte, že máte to očkování zdarma, plně hrazené pojišťovnou, je teda Hlavně bych se teďka zmínil o očkování proti chřipce a proti pneumokokové nákaze, protože to patří taky do té prevence třeba nákaz tady v tuto chvíli. Takže pokud ten senior očkován je, tak v případě epidemie chřipky nemusí vůbec ta chřipka probíhat čtyřicítkami a nějakým závažnými komplikacemi, ale mírnější formou. A pokud máte i očkování třeba proti pneumokokové infekci, to je vlastně nějaký kok, streptokok, pneumokok, jo, takhle, takže posilíte svůj organismus proti těmto infekcím, takže nemusí taky dojít k těm komplikacím, protože věřte mi, že když potom zalehnete ze zápalem plic, nějakým potom pneumokokový, tak potom se těžko z toho člověk dostává, hodně ho to oslabí a může tam být velice závažná komplikace. No a tam jde o to, že ve vyšším věku dochází k přirozenému výraznému oslabení celkové imunity seniora, takzvané vyvanutí jo, imunity. Takže třeba sami dobře víte, v dnešní době třeba jak je epidemie spalniček, tak když se dělají protilátky i třeba seniorům, tak se zjistí najednou, že třeba nemá nic a prodělali to jo, jako v dětství, že jo, tu infekci. A takže to takhle u nás funguje, takže je lepší se na to nějak podívat blíž. Tady je jenom takové schéma, jak vypadá virus chřipky s těma různýma jakoby, receptorama, ale to posuneme se dál. Co se týká toho pneumokokového onemocnění a vlastně těch zápalů plic, asi je to dobrý, protože vy přicházíte do styku i s vnoučaty a může to být takový obou strany, jo, že vy se můžete nakazit třeba od toho vnoučete nějakou kokovou infekcí a když budete oslabení nebo budete mít tu imunitu tak dobrou, tak můžete dostat skutečně třeba zápal plic, ale na druhou stranu i vy sami můžete to vnoučet třeba nakazit. Tak proto je i lepší to očkování třeba na toho pneumokoka udělat. Je to fakt úplně zdarma, ta vakcína stojí asi 1500 korun. všechno radí pojišťovna. A je to jednou za život, stačí, jo, na 65 let. Ty pneumokoková onemocnění můžou hodně potrápit lidi už s oslabenou, oslabenou imunitou, kteří mají další onemocnění, jako je třeba diabetes, jo, Mají šestkrát vyšší riziko různé uh, imunodeficience, hematologické poruchy po transplantaci, když jim chybí například uh, slezina, nebo když třeba někdo holduje alkoholu, hodně kouří, tak taky by mohl. Jo. Takže v podstatě to jsou různé rizikové faktory, které by uh, pomohly tomu seniorovi to překonat. Nemokok normálně žije v dýchacích cestách, ale když je někdo oslabený, tak se výrazně pomnoží a může potom takto zlobit. Ale to se týká i streptokoků, nánginy a takhle. Víte, že když, pokud se nenakazí někdo třeba od nějakého příbuzného, tak může třeba onemocnit i anginou. Už jenom to, že pořád ve stresu anebo že si je hodně vyčerpaný fyzicky, jo? takže o, ta streptokoková infekce může třeba se pomnožit a zlobit. Tady vidíte, jaké onemocnění nejčastěji pneumokok vyvolává. Jsou to záněty dutin, uší, jo? středního ucha, pak potom zápaly plic, pak potom může klidně, pokud je už ten stav velice závažný, přecházet do různých komplikací, zánětů osrdečníků, srdečníku, kloubu, jo, až po sepsi, to zná, to je velice závažný stav. Prakticky lékař, který o vás pečuje, tak není jen tak jednoduché jako prostě aby někdo vás pečoval, protože musí samozřejmě jako všichni lékaři udělat lékařskou fakultu vystudovat. Potom musí po absolvování školy udělat atestaci. Teprve po složení atestace může o vás pečovat. Jo, takže u nás je to udělané tak, že třeba tu atestaci může udělat jedině, když absolvuje tří leté další studium, kde absolvuje různé školení a jako praxi na spousta odděleních, jako je interná chirurgie, áro, ginekologie, dětské lékařství, všechny ty malé obory. Teprve potom, až složí tu atestaci, může pracovat samostatně. U nás je to nastavené takto: vzdělávání i praktických lékařů, že pokud složí tu atestaci, tak má úplně stejné vzdělání, jako má jakýkoliv jiný lékař praktický v celé Evropské unii. To znamená, že by v klidu mohl začít plně jako kvalifikovaný praktický lékař kterékoliv v kterékoliv jiném členském státě Evropské unie. Takže to vzdělávání máme u nás skutečně tak, jak to má být. Tak preventivní prohlídka, jo, prevence. Je to nedílnou součástí péče o zdraví a když se cítí pacient zdrav, teda neměl by zapomínat na preventivní prohlídky, které mohou odalit závažná onemocnění ve stádiu, kdy jsou léčitelná. Jo? A existuje i zákonná norma, která upravuje tu péči o preventivních prohlídkách vyláška 70 z roku 2012 a tam přesně stanoví, co se u Jakého pacienta v kterém věku má v rámci ty preventivní prohlídky provést. Jo, Tam je to přesně dané. To je to minimum. Já si myslím, že většina prakticky lékařů dělá toho mnohem jako víc, protože přistupuje k pacientovi individuálně, ten má zase nějaké svoje další nemoci a musí se kontrolovat i tyto nemoci v rámci ty prevence. Takže nestačilo by jenom to, co třeba na navrhuje a doporučuje Ministerstvo zdravotnictví a pojišťovny, aby se udělalo. U praktických lékařů začínají ty prevence v 18 nebo po dovršení 19 let, kdy se v podstatě každý, každé dítě nebo dospívající musí zaregistrovat u všeobecného praktického lékaře. Pojišťovna hradí ty preventivní prohlídky u praktického lékaře jednou za dva roky, a bylo by dobré, kdyby absolvoval každý člověk, i když nemá žádné zdravotní problémy. Ten termín časový se dodržovat musí, protože ten nárok, kdyby člověk, někdo chtěl přijít na tu preventivní prohlídku třeba o tři měsíce dřív, tak to nejde udělat, protože zdravotní pojišťovna to takhle nepovolí. Je to prostě jednou za dva roky. Je lepší teda asi na tu preventivní prohlídku se předem domluvit s vaším praktickým lékařem, aby se vám mohl potom dostatečně dlouho dobu věnovat a případně domluvit další doplňující vyšetření, ty odběry krve nebo EKG nebo další, co se k tomu bude muset udělat. Vychází se nejdřív na začátku s vaší anamnézy, to znamená o tom, co jste kdy prožili, ta se doplňuje, já si myslím, že pokud chodíte ke svému praktickému lékaři, tak vás zná za ty leta, takže i tu vaši historii zdravotní zná dobře a ne, ne proto se říká praktickým lékařům i rodinný lékaři. Jo? Takže tam je důraz hlavně kladen na výskyt různých kardiovaskulárních, plicních, nádorových onemocnění, poruchy metabolismu tuků, tlaku či cukrovky, a potom provede kompletní fyzikální vyšetření dotyčného pacienta. Jo, poklepem, poslechem vyšetří srdce, plíce, štítnou žlázu, zkontroluje žíly, tepny na dolních končetinách, měří tlak, váží, jo, zjistí taky index tělesné hmotnosti. Orientačně se vyšetřuje zrak, sluch, kontroluje očkování a ta, tu laboratoř provádí potom součástí prohlídky je v rámci onkologické prevence i zhodnocení rizik z hlediska rodinné, pracovní a osobní anamnézy. Samozřejmě vy to třeba ani nepoznáte, ale on si vás prohlíží, ten doktor vždycky, jo? a už vidí i vaši kůži, jo? vidí vaše žíly. Jo? Když je potřeba, tak samozřejmě vyšetří vás konečníkem, Potom, nebo pokud je tam nějaké podezření, u mužů vyšetří varlata, u žen třeba pokud je tam nějaké potřeba, tak se vyšetřují prsa, a, a, nebo je v tom případě, kdy je to nutné, odešle dál, jako na další vyšetření, kontroluje, jestli máte třeba správně provedenou mamografii, pokud to nemáte už domluvené s ginekologem, Jo, takže tam je spousta věcí, které se takhle v průběhu kontrolují, i když se vám zdá, že třeba v tu chvíli na to nekouká. No a na závěr teda zkontroluje a zhodnotí všechny ty výsledky, které získá v rámci ty prohlídky a navrhne potom, co by se eventuálně dalo s tím dělat. Buď vás pochválí, nebo třeba vám něco zakáže, jo, nebo takhle. Ale většinou si myslím, že. Pokud vy mu důvěřujete a on důvěřuje samozřejmě vám, tak ta spolupráce vždycky by mohla být jako v pořádku. Takže tady ještě jednou mluvím o tom vyšetření těch končetin na ischemickou chorobu dolních končetin. Je to jednoduché, nebolí to. Potom prakticky lékař může být skutečně ten první, který zjistí u vás, že máte nějakou poruchu srdečního rytmu, například fibrilaci síní, která je nebezpečná pro život. Pokud se zjistí, tak se musí skutečně vyšetřit a eventuálně nasadit správné léky, protože bez toho by mohlo dojít třeba k nějaké komplikaci, třeba nějaké embolizaci nebo něčemu. Jo? Takže pokud na to přijde, tak samozřejmě byste měli být dál do vyšetření třeba kardiologem nebo jinde. Taky u praktického lékaře můžete narazit teďka na vyšetření eventuálně testu, kdy se zjistí první příznaky takzvané demence nebo Alzheimerovy nemoci. Jo? To je taky důležité a možná se s tím budete setkat mnohem častěji, protože od nového roku to bude nově součástí i těch preventivních prohlídek a dostanete takový jednoduchý test, který uděláte, to se nějak posoudí, pokud je to v pořádku, tak ten, jenom za dva roky ten test se zopakuje a ten test třeba zatím by mohl být i důležitý, pokud se vyšetřuje třeba i kvůli řidičskému průkazu, že jo, Jednou za dva roky. První vyšetření na ten řidičský průkaz je v roce 65. věku, jo, a potom za tři roky v 68. roku, a potom je to vždycky už jenom za dva roky. Dále ten praktický lékař může i zjistit třeba, jestli nemáte nějakou poruchu dýchání, jako je například spánková apnoe, jestli vám to něco říká. To je, když většinou na to upozorní ten partner toho dotyčného, že ten hezky doma spí a najednou přestane na chvíli dýchat, jo? třeba na několik vteřin nebo i desítek vteřin a pak se asi rozdýchá jo? a to je to spánkové apnoe. A věřte mi, že je to taky dost nebezpečné, pokud by ten člověk to měl dlouho a hodně často v noci, protože ten mozek, který potřebuje přísun kyslíku z toho dýchání i při spaní, tak najednou ten přísun takový nemá toho kyslíku. A pokud se potom dalším vyšetřením přijde na to, že je tam ta porucha, je tam ta spánková apnoe, tak se za nějakých předpis, předepsaných pravidel může dát tomu pacientovi domů kyslíkový přístroj, s kterým teda bude spát a tím si výrazně zlepší prognózu životní do budoucna, protože nejenom, že mozek vlastně trpí tím nedostatkem kyslíku, ale i třeba srdce. Jo, Můžou tam být různé komplikace, jako třeba infarkt do budoucna. Jo? Takže i to je jedna z věcí, na které se můžete svého praktického lékaře zeptat, jestli by vám někdo řekl doma, že takhle dýcháte jo? s těma pauzami, tak by se to mohlo dovyšetřit. Praktičtí lékaři se starají i o screeningová vyšetření pro prevenci rakoviny, takže nejenom ginekolog, ale i praktický lékař vám může napsat doporučení na mamografii jednou za dva roky. No a víte, že zajišťujeme taky vyšetření toho screeningu karcinomu tlustého střeva a konečníku, to je to vyšetření stolice a dělá se to speciálně vždycky jednou za rok od, 55, od 50 let do 55 let a od 55 jednou za dva roky. A nebo je i další možnost, pokud byste tohle to nechtěli dělat, tak můžete jednou třeba za 10 let absolvovat rovnou kolonoskopii. Jo? Ale to záleží potom jenom na domluvě s tím lékařem. Jo? To vyšetření stolice, s tím se můžete setkat, mají možnost to nabízet i ginekologové, ale v podstatě v rámci té prevence by to měl dělat jenom jeden z těch lékařů, ať už je to ten ginekolog nebo praktický. Ten praktický lékař by měl, protože si vede tu dokumentaci komplexně o všech nemocech toho dotyčného pacienta, to znamená i ginekologicky, tak by měl pokud tento test byl provedený na ginekologii, mít nějakou zprávu od toho ginekologa, že to tam bylo provedeno a že to bylo negativní nebo jaký. Jo? Protože pokud to nemá tak a dělal vám to ten ginekolog, tak on to ani neví třeba. Jo? Takže je třeba mu to tomu praktickému lékaři třeba sdělit. Dále je důležité, aby se Prováděli ještě v rámci těch odběrů preventivních, třeba i odběry na funkci ledvin, jo? nad 50 let minimálně, hlavně nejenom u zdravých pacientů, ale i u pacientů trpící diabetem, hypertenzí nebo kardiovaskulárními komplikacemi. To znamená, velice důležité je to, že pokud by tam byl pokles filtrace v ledvinách, na to my můžeme přijít, tak se musí samozřejmě i snižovat dávkování léku. Rozumíte, že léky, které se vylučují ledvinami, některé, tak by se v těle kumulovaly. Kdyby ty ledviny pracovaly jenom na půlku, budete brát stejnou dávku jako ten, co, co mu pracují úplně v pohodě ledviny, tak by vlastně se nevyloučili správně z toho těla, ta hladina by se v těle zvyšovala. To taky není zase bezpečné. Takže i to je důležité, aby jsme věděli, jak fungují ledviny a tím pádem i správně potom můžeme léčit, jo? nasazovat léky. Tak, co by teda byste měli absolvovat jo? v rámci preventivních prohlídek? Takže u praktického lékaře jedenkrát za dva roky tu všeobecnou preventivní prohlídku, pak jednou ročně od 15 let ginekologickou preventivní prohlídku, pak zubní prohlídku dvakrát ročně. Tam z toho je jedna preventivní prohlídka a druhá je tzv. pravidelná prohlídka. Na preventivní prohlídky navazují screeningové programy, které mají odhalit výskyt nádorových onemocnění v tom nejčastnějším stádiu, i když nemáte potíže nebo nějaké příznaky. Patří sem tyto organizované programy screeningu u nás v Čechách. To je screening nádoru prsu prostřednictvím mamografie. Ta mamografie by se měla dělat na akreditovaných pracovištích. To znamená, to, pokud někam jdete, tady v Plzni je to jednoduchý, protože většinou fakt to dělají jenom ty akreditované pracoviště. Ale kdyby si třeba nějaká poliklinika nebo nemocnice koupila mamograf a není akreditovaná, tak by to nemělo být vyšetřené v rámci toho preventivního programu. Protože to jsou pracoviště, které jsou, za které se zaručuje stát, když mají akreditaci, jo? že to tam udělají a odečtou správně ten snímek. Jo? Pak je teda screening nádoru tlustého střeva a konečníku. Takže to je prostřednictvím těch testů, ty stolice, to už jsem říkal jak často, a nebo tu kolonoskopii taky na akreditovaných kolonoskopických pracovištích. Jo? Pokud by se při té kolonoskopii například na něco přišlo, stačí třeba na nějaký polip, který teda nebezpečný v tu chvíli není, ale mohl by třeba za několik, pár let nebo víc nebezpečným být, tak se z něj dělá takzvaná biopsie, že jo? a ta kontrolní kolonoskopie je třeba dřív za tři až pět let, ne až za 10. Ale pokud tam vůbec nic není, tak na 10 let jste bezpečí, jste chránění. A nebo normálně chodíte na ty vyšetření, ty stolice k praktickému lékaři. V současnosti to vyšetření je velice přesné dělá se na přístroji, který plně ty hodnoty dává v mikrogramech, jo? takže tam nejde, že by se prostě nic nezachytilo, kdyby tam něco bylo. Jo? Tak, pak je screening nádoru děložního hrdla, prostřednictvím cytologického vyšetření stěru z děložního čípku, zase na těch akreditovaných gynekologických ambulancích. Ženy seniorky, ženy po menopauze by měly vědět, že věk ani menopauza není důvodem pro to, aby žena přestala chodit na pravidelné prohlídky ke svému ginekologovi nebo na mamografii. Jo? Naopak s postupujícím věkem by si své zdraví měla hlídat víc než dřív. Jo? Neznamená to ani třeba, když by proběhla třeba hysterektomie nebo tak. Prostě na ty kontroly by bylo dobré chodit. Ten test okultního krvácení do stolice, které provádíme na přístroji v současnosti, je to jednoduchý odběr, nemusí se u něj držet žádná dieta, ani nemusíte potom, když to odeberete, ten vzorek držet do vlednici nebo takhle. V podstatě je to velice jednoduché, jenom je třeba potom přinést svému praktickému lékaři, který vám ho vydal a počkat si na výsledek. Jo? Pokud je negativní, nic se neděje, pokud by byl pozitivní, neznamená to, že by jste museli mít v tu chvíli nádor jo, střeva, ale může to být třeba jenom z hemeroidu jo, nebo z nějaké prasklinky o konečníku. Takže je fakt, že když vyslovíme slovo pozitivní, tak každý se hnedka už jakoby na to myslí, že jo, než v podstatě půjde na tu kolonoskopii, objedná se tam, a teprve pak se uklidní, když mu řeknou, že skutečně je to jenom tady z toho hemeroidu, že to není nic jiného nebezpečného. Jo? Ale člověk tak podvědomě už pak na to myslí, když se řekne, že to byl pozitivní test a pošleme vás na tu kolonoskopii. Takže není třeba se v tu chvíli ještě děsit nebo prostě zne, nějak znepokojovat, ale povíčka do ty kolonoskopie a pak se teda uvidí. Ještě vám řeknu jenom na trošičku z demografie, protože vidíte, co se vlastně i u nás děje. Na politické scéně pořád slyšíte, jak se chce připravovat důchodová reforma nebo co se s tím děje a tak dál. Takže třeba je zajímavost takhle, že v roce 1850 na 60 let u nás žilo jenom 6% lidí, v roce 2050 to bude 40% lidí. No. A když se podíváte, že stárnutí populace v podstatě způsobuje několik faktorů. Jeden je pokles porodnosti, že jo, to je evidentní. Dneska se jednak rodí v pozdějším věku, po třicíce daleko ještě, a nemají víc dětí, třeba jedno, dvě, max, jo. Potom absolutní, jo, to je pokles úmrtnosti v mladším věku, to znamená, že se víc lidí dožije stáří, pak poklesává úmrtnost i ve stáří, to znamená, delší život máme ve stáří, no a teďka pomaly ze stárné, poválečná baby boom generace, to znamená takové obrovské množství narzených dětí poválečných. Takže vzniká skutečně taková trošku demografická panika, jaké budou potom výdaje na penze, na zdravotnictví, na služby, jo, jak se to všechno zvládne. Domovy seniorů chybí, že jo, třeba, nebo uvidíme, no, jak to všechno se připraví. Takhle to vypadalo taková ta pyramida jo, demografická v roce 1950, kdy bylo hodně mladých a pak ke stáři už se to zužovalo jako jedlička. Tadyhle už je z roku 2005, vidíte tady nabubnaná generace, poválečná a takhle by to mělo vypadat někdy v roce 2050, kdy bude mladých lidí takhle pomálu, středního věku taky, ale bude hodně seniorů. To je podobné složení, jak to vypadá teď k prvnímu sedmí, letos. Jo, vidíte, že... Joko je to fajn, že se dožíváme většího věku, ale vidíte, jak ten nárůst tady po roce 90 byl je strmější, jednak i u mužů, i u žen, jak se dožíváme vyššího věku výrazně. A to, když se podíváte tadyhle v té tabulce, jak to narůstá za poslední roky, tak v roce 2008 bylo 80 asi 3,4 2008. Jo? ale postupně v roce až 2060 bude jeden z deseti víc než 80 let starší. Jo? Taková zajímavost taky. A co ještě důležité, není jenom důležité to, kolik se průměrně dožijeme v naší republice. Jo? Když se podíváte, že u mužů je to nějakých 75,7 let, u žen přes 81,6, ale důležité je, Jakou máme délku života ve zdraví, jo, a ta je výrazně kratší než je ta celková. To znamená, že kde vám nic není, že aspoň prostě že normálně probíháte životem, všechno děláte, jste v pohodě, nic se neděje, takže u mužů je to jenom hranice 62,4 let, tože žijou ve zdraví a u žen 65, že jo, to prostě zase tak moc dramatické není, že jo, na to jak bychom se mohli koukat, kolik se průměrně dožijeme u nás. Jo? Takže je třeba vidět i tohle, protože tadyhle těch 13 let muži prožijou v nějakém už období, kdy se vážně, že jsou nemocný nebo se musí léčit a ženy v tom období prožijou skoro 18 let, jo? kdy už to takhle je. Takže to je jenom zase jeden z jiných pohledů, jak to funguje. A tady ještě takové poslední věci, jak to probíhá z toho stavu zdraví až po nemoc a takovou, takzvanou křehkost seniora, kdy už vlastně se o to seniora musí skutečně pečovat maximálně až po třeba konec, tak vidíte, že začíná třeba ubývání svalů, jo? když se snižuje fyzická aktivita, proto je dobré, abyste prostě využívali pohybovou aktivitu co nejvíc, co to jde. Abyste se stravovali co nejvíc, co to jde, jo? abyste vám neubývali svaly. A potom, když už nastane to období, kdy jsou různé komplikace, zápaly plíc, co vás nehybní třeba na lůžko, tak už potom potřebujete pomoc ošetřovatelskou, to už je ta velká křehkost toho seniora a pak už to postupně pokračuje dál. Takže to je taková ta cesta, kterou bychom chtěli, aby prostě trvala co nejdýl, jako aby prostě nedocházelo k těm komplikacím. Vidíte, že je třeba i co nejdále udržet se vzpříjmeně, jo? nechodit v předklonu, protože takhle vidíte, si pamatujete babičky, z minulého století, před minulého, jak prostě na polích takhle už chodili, že jo? A, ale i v současnosti je třeba využívat co nejvíc těch pomůcek, chodítek a hůlek a všeho možného, abyste co nejvíc zpřímovali to svoje tělo v nejdelší dobu. No a tady o tom významu těch preventivních prohlídkách jsme si teda řekli, ten, je velice významný, nezastupitelný, jo, musí se předejít včas velkým komplikacím nemocí, které vás můžou potkat, zastavit je, zmírnit nebo vyléčit. Jo. A tady skončím. Pan kolega Kalvach, který je taky velice milý a moc hodný, vždycky, jako říkal, jak přednáší taky o geriatrii a seniorském věku vždycky, tak mně se hrozně líbilo, jak někdy ukončoval své přednášky s pomenutím tady na toho astronauta, jo, který ve vesmíru byl v 77 letech, aktivní senior, byl senátorem, že ho a tak dále. Byl nejstarším člověkem, který byl ve vesmíru do posud. Jo. Takže bych vám i přál, abyste vy, vy prostě co nejvíc... Vydrželi a udrželi se v kondici, až ten věk bude přibývat dál a dál. Protože, co je to senior? Člověk starší určitého věku, ale jakého? Že jo, to, jak se cítíte a jak jste zdravotně dobře? jak jo Pozitivně myslíte už jenom tím, že chodíte třeba tady do školy? A geriatrický pacient nebo klient je senior, který má specificky geriatrické problémy, potřeby, rizika. Jo, takže to jsou dva termíny, které bychom mohli si takhle ještě na závěr zapamatovat a rozloučit se tím s touhle problematikou. Takže děkuji. No, Jestli by byl čas na chvilku na dotazy, máme chviličku. Ano, prosím. Strava. Não. tom stravování už jsem ji naznačil. Jo. Pokud uh, máte nějakou nemoc, která vyžaduje třeba nějaké omezení určitého typu stravy, ať už je to třeba masná strava, nebo uh, hodně kořeněná, nebo strava, která obsahuje kyselinu močovou. Jo, takovýhle, tak bych se tomu přizpůsoboval. Ale pokud se dostáváte třeba do věku seniora, kterému skutečně začíná ubývat svalová hmota, jeste v podstatě podle chutí, podle toho, abyste měli ten svůj svět co nejdéle barevný a příjemný, jo? protože vy musíte doplňovat skutečně i tu svalovou hmotu a tohle jinak to nezískáte, jo? kromě Jo, všechno. Jako, jako, samozřejmě, když bychom do toho zabředli, tak nemusíte jít, jíst jako přehršle vepřového, ale pokud budete jíst bílé maso, ryby, středomorskou stravu nebo občas hovězí, tak se vůbec nic nestane. Jo, jenom, jenom vám to pomůže. Jo? A co se týká toho druhého, tak uh, samozřejmě, že jsou lobby farmaceutické, ale my ji musíme čelit a to tím způsobem, že se dělá spousta výzkumů a velký vědecký studií na mnoha set tisícových skupinách jako pacientů. To, to jsou takové statistické údaje, které nám řeknou přesně, jestli ten, který lék má pro toho pacienta význam pro určitou nemoc a nebo ne. Pokud nám jasně říká ta statistika, ta studie, která je v podstatě to se nedá ošálit nebo obelhat. To je prostě jasně daná věc. Pokud říká, že ten lék je pro něj prospěšný, tak to tak musí být. Jo? To je jenom takhle na okraj. Hm? Prosím. Škoda, že tu nemám takový jako ty noviny, já jsem si je nedávno dal nějak stranou, že to občas ukážu svým pacientům, to, ne, o statinech je hodně mýtů, skutečně. Pokud, pokud ten statin se bere ve správném dávkování, tak uh, skutečně uh, nějaké potíže se svalama by mohl mít jeden z milionů těch lidí, jo, co je užívají, podle těch statistik. Takže uh, pokud by třeba, vy jste neměli důvěru k tomu léku, jako je třeba ten statín, jo, a není možné vás přesvědčit, teda, že to je pro vaše dobro, jo, užívat, tak jsou různé možnosti udělat různé varianty, které jiný lék, třeba podobného typu, by se nasadil, jo, anebo e, jsou takové, jo, máme ještě na trhu minimálně další dva, které účinně mohou snižovat cholesterol, který je Samozřejmě rizikový proto o, nejenom pro mozek, pro srdce, ale pro všechno ostatní, protože když se vám ukládá do těch tepen, já nevím, jak si to představ, jestli si to představíte, tepnu jako hadici, jo, a ten cholesterol se ukládá do stěny té hadice, to znamená, když zalejváte zahradu a měli byste místo normální hadice nějakou takovou tlustou, prostě neforemnou, tak ve vnitřku ty hadice může ten cholesterol prasknout a na to nasednou ty destičky a tromby a máte infarkt, mrtvici a všechno. A ty léky, ty statiny nebo jim podobné, ty zamezují tomuhle, aby to došlo k tomu praskání těch, jo? aby se tam netvořily ty tromby. Protože takzvaně stabilizují ten plát aterosklerotický a tím pádem tomu člověku ho můžou časem jakoby zmenšit, jo? když se to bere dlouhodobě a pravidelně když má někdo infarkt, to už je prostě něco špatně, že jo, tak dostane ten statin v nejvyšší možný dávce hned z nemocnice, aby prostě se to co nejvíc zamezilo dalšímu jakoby komplikovanému. Jo? Takže tam prostě je to bez debaty. Jo, ale hodně se o tom diskutuje, o takových normálních cholesterolů a tohle že pokud se domluvíte s vaším třeba i tím praktickým lékařem, i jiným tak, jako byste to brát, měli zkusit, jo, pokud je to nutné. Jo? Tak. No, dobrý. Děkuji vám moc, přeju vám hodně úspěchu v dalším studiu a i vám doříčan, i vám tady děkuji.